Tři dny po tragédii, při které po pádu do propasti Macocha zemřela matka se svými dvěma malými dětmi, není jasný motiv pravděpodobné sebevraždy a dvojnásobné vraždy. Skokem do propasti v minulosti ukončili svůj život desítky lidí. Zpráva jeskyní Moravského krasu přiznává, podobným neštěstím se dá jen těžko zabránit. Když se zhruba 30letá žena vrhala i se svými dvěma dětmi do hlubokého prázdna, bylo jasné, že skáče do náruče jisté smrti. Po obětích neštěstí zůstal na horním můstku stát jen prázdný dětský kočárek. V Moravském krasu jsem jako zaměstnán 25 let. Takovouhle strašně jako tragickou událost bohužel prostě nepamatujeme nikdo z nás. Provedení chráněné krajinné oblasti Moravský kras je to nepříjemnost, které čelí každý rok. Zabránit někomu skočit z horního můstku je ale podle ní nemožné. Je tam poměrně vysoké zábradlí, aby nikdo i vysoký lidé nemohli přepadnout, ale samozřejmě tragédie, jako se stala vzhledem charakteru toho místa, zabránit nelze. To vidíte, jak Macocha vypadá, je to prostě velká propast. Pád do téměř 140-metrové hloubky zaručuje jistou smrt, které nezabrání ani zachytávací sítě na samotném dně propasti. Už před více jak 10 lety je tam umístili jeskyňáři, aby těla neboštíků neodtáhl proud vody do jeskyní. Takové sítě, aby ty lidi zachránili, tak prostě neexistují, je to přírodní rezervace. Jedním z neblaze proslulých míst, které si lidé vybírali proto, aby předčasně ukončili svůj život, byl kdysi Nuselský most v Praze. V posledních 30 letech skokem z něj ukončilo svůj život zhruba 300 lidí. Od roku 2008 jsou na Nuselském mostu tyto patentované zábrany a počet lidí, kteří se pokusili spáchat sebevraždu, se přiblížil k nule. Podobná opatření správci Moravského krasu neplánují a Macocha tak nejspíš bude i dál přitahovat lidi, kteří se rozhodnou dobrovolně skoncovat se životem. Karel Rychlý a Jakub Nakládal, CNN Prima News.